vás si pamatuju, pane Skála. Vy jste ten v té sportovní bundě, že? A co je dneska takhle? No, já mám dneska pohřeb. Cože? Kamaráda, přijelo auto. A to tam jdete v té kravatě? Tady docela dobrá hudba. Co Honza? To víš, je, že je blázen. Ať ho nepřetáhne. Nepřetáhne. S ním prosit? Velký trenére? Ty jsi to trénovala. Tak se předveď. Počkej, podívám se, jak to tam vypadá. A je otevříno do pěti. Yeah. No? Pustí nás tam. Se mnou vždycky. Jo. Všude. Všude, vždycky, hned a pořád. Au! Vaše kolo, pane. Aha. Dejte ho třeba do šatny, prosím. Prosím. Dneska. Ty závody platí. Stejně tě pobiju. Nepobiješ. Pobiju? Nepobiješ. Dáme si to kafe? Promiňte, já jsem Skálová. Neviděla jste Petra Skálu?
Děti, pozdravte. Dobrý den. Já žádného skálu neznám. Prosím tě, kam letíš? Počkej na mě. To si nemůžeš přehodit trénink na odpoledne. Tak co, přehoď ty. A vlastně ty nemáš, co? Honzo, Honzo, Ježík tě už hledá, tak pojď. Tak jdeš nebo ne? Jo, no jasně. Tak já třeba řeknu, že je ti špatně. Opovaž se! Řekni, že přijdu hned. Hanko, co ti je? Víš co? Zahrajem si takovou hru. Na manželskou hádku, jo? Mhm. A neptej se mě pořád, co mi je. Já dojídám jenom zbytky. Všechno je pro tebe přednější než já. Ano, ano. A mlč. Mlč. Ty jsi pořád někde v trapu a já? No jen se na mě pořádně podívej, jak vypadám. No jen se podívej. Tak ahoj. Ahoj. Bazenu, prosím tě. Přijdu hned. Máš jít nahoru za skálou. A hezky jeden za druhým. Pojďte sem. Pojďte sem, ďáblové. Pojďte sem. Podívejte. Stop. Od teďka každý. Děláte 10 potovů a až skončíte, tak mě najdete tam vzadu, jo? Tak začněte, ale nepomlaďte se, dávej na ně pozor. Ty asi nevíš, proč s tebou chci mluvit, viď? Víš, já vlastně nevím, jak bych ti to řekl. Ty prostě plaveš. Plaveš. Ale nerveš se. Musíš se rvát. Když je tady Honza, tak máš lepší časy, protože tě táhne. Rveš se. Ale jenom s Honzou. Když tu Honza není, tak konec. Musíš si uvědomit, že pořád s Honzou plavat nebudeš. Ty mě nevěříš. Dobře. Tak se podívej. Tady tu máš všechno změřené. No čti. Čti, čti. Jo, Milado, počkej. Musím se ti přiznat, já jsem udělal strašnou blbost. Já nemám žádné blbosti. No, neměl jsem ho pouštět. Honzu. Lubský to jen dokazuje. Hele, Petře, na rovinu. No. Jseš rozvedený nebo ne? Ne, já jsem chtěla jenom říct, že by mi třeba nevadilo, že máš dvě děti. Milado, ty jsi fakt vaječná holka. Děláte ještě jednou. Žup, styk a každý ještě 10. Hop, brácha, Jitko, hop. No, pořádný, co? Tak dělejte, dělejte. Jak to strejdo? No strejdo. Co? No to jsou bráchovi děti, on je rozvedený, chápeš? Jado! Tak dělejte, řekl jsem 10 kotounů, šup.
tak, Jitko. Dobrý den. Je doma Honza? Honza? Ne. Odjel do Prahy. Přilít jako blázen, zbalil si věci, ani se nenajet. Vy jste si něco udělali? Ne. A nenechal tady nějaký vzkaz? Teď říkám, ani se nenajet. Aha. To já u Dragounu dostal grošáka. Bouročka. On byl moc lekavej. Nikdy se na něho nesmělo sprutka. To hned kopal kolem sebe dvoucolový prkno přeštíp jako třísku. To už je tak v povaze. A já k němu pomaloušku nejdřív pohladit, potom krokem, svalem, klusem a do roka jsem měl nejlepšího šimla v celý Švadroně. Každý máme něco. Ale to, že jsem tady byla, Honzovi neříkejte. On už je tak dost nafoukanej. Naschledanou. Naschledanou. Počkej, já ti udělám něco k jídlu. Ne, ne, tady není kuchyň. Prosím tě, ale já tady toho moc nemám, když já sama doma mám tu jenom vajíčka a konzervy, ale konzervy to ty asi jíst nebudeš. Hele, Honzi, kolik je hodin? Půl sedmi. Půl sedmi, fajn, tak dojdeš si něco koupit, no? Tak, prosím tě, kup něco. Něco dobrýho. Mlado, nepleť se do toho, nech ho bejt. On je takovej, jaký je a jinej nebude, pochop to. Takovej chlapa kováš se jako bačkora. On prostě jinej bejt nemůže. Nemyslíš si, že je to nějaká ušlechtilost, by hodnej nagrázla. Víš, co si o tobě asi myslím? Ty jsi pěkný blbec. Blbec, neblbec, je to brácha. Ty jsi magor. Dobře, když ne ty, tak teda já. Mlado, prosím tě, nechoď tam. Nepleť se do toho. Ahoj, Honzo. Ahoj, dobrý den. Už se jim málem stejskalo. Tak tady mě máte. Tak si chlapci hezky popovídejte, já zatím někoho svezu. Tak se rozcvič a dáme si na častovku. Má výborný mezičas. Je dobrý, tak. Výborný mezičas není všechno. Minuta šest. Stovku má za sebou. Je dobrý. Zatraceně dobrý. Tady máš rohlíček a papej pěkně. A ty, Pavlíku, taky.
No děti, ty panenky se přece nehází na zem. Budou celý špinavý. To mi robili. No jo, prosím. Víte, on, Vláďa, se k nám chová báječně. Na děti platí přesně a víc, než musí. No a kupuje jim všelijaké hračky. No a různé věci. No, ono to manželství při jeho povolání. No prostě to nejde. Ty dostal konečně velkou roli. 14 dní někde natáčí. No, čekal na ní dlouho. Ale víte, já pořád věřím a čekám, že se k nám vrátí. Promiňte, že vás obtěžuji takovými hloupostmi. Nemáte chuť na sušenky? Já jsem koupila, jsou moc dobrý. A já si je mažu máslem, víte? A dětem taky moc chutnají. Vemte si. A vy se budete s Petrem brát. Je to moc hodný člověk. A pracujete spolu a to je výborný. Vláďa filmuje mimo Prahu? Ano. Ale já nevím, kde. Počkejte. On mi dal někam telefon. Aha, tady je. A tam mě řeknou, kde je, chcete? Měl by se k vám vrátit. Určitě. Honzo, ty už končíš. Musím ke Skálovi. Jdu za Skálou. Honzo! Co je? Proč sem zase chodíš? Honzo, prosím tě, počkej. Tohle ti přišlo. Něco mi říkal, abych to otevřel. Tak ty mu otevíráš poštu. Tak si to přečti si to. Všechno jsem pochopila. Ale teď už je pozdě. Víš, co to znamená? Honzo, jak jsi mi to mohl udělat? Ty nemáš právo mě otevírat dopisy! Dopisy jsou kromá věc, je ti to jasný? Mluv se mnou slušně. Ježišmarja, a co se vlastně stalo? Pak to nechápeš. Ta holka čeká dítě. Co budeme dělat? Ale to je tím, že já jsem na všechno sama, víš? Já už jsem volala tátovi, aby přijel. Ale nemá čas samozřejmě. Kdykoliv se něco děje, tak nemá čas. Každý nemůže mít čas jenom pro tebe. Dej mi její adres, promluvím s jejími rodiči. Jak se to musí vyřídit? Pro boha, nikam nejezdí a nic nevyřizuju. Jak to, co ti myslíš? Tak za prvý. V tom dopise o žádným dítěti nic není, je tam akorát je pozdělaté myšlený úplně jinak. A za druhý, žádnou holku dítě mít nemůžu, protože jsem ještě s žádnou nic neměl. Chápeš to? Je ti to jasný? Prosím tě, nezlob se na mě. Táta tady není a já mám starost. Věrko! Zavolej mi Honzu. Honzo? To zkusím. Honzo! Honzo! Byl pozdní večer 1. máj. Večerní máj byl lásky čas. Hrdličin zval ku lásce hlas, kde borový zaváněl háj. O lásce šeptal tichý mech. Květoucí strom hlal lásky žel. Svou lásku slaví k růži pěl. Růžinu jevil voný vzdech. Nechcete se napít? No mladej, to jsou způsoby. Já vám něco musím. Mně se narodil kluk. Neotravuj. Jízdenky, prosím. Musíte si se mnou připít, protože mně se narodil kluk. Vedle před hodinou jste říkal, že se vám narodila dcera. Ale já bych si vás za ženu stejně nevzal. Mně se totiž ještě nic nenarodilo, ovšem má se narodit, takže... Tak já si s vámi teda připím, až se vám něco narodí. Jo. Pro jistotu. No, já jenom jaksi předem. Teda vy to musíte vyslechnout. Nejdřív se hodinu parádím a pak se divím, že jsou jako strašní. Ale
Každý jenom mluví. Já jsem si vždycky myslel, že průvočí, to jsou jenom starý zamračený děci. Můžu si u tebe vykouřit cigaretu? Prosím. Ty studuješ, viď? Gimple. A co pak? Něco přes výbušní motory. Já taky studuju. Člověče oblaku by se dala napsat kniha. To teda jo. Jestli jsou všichni jako tenhle ten frajer. S chlapama je to dobrý. Nejhorší jsou ženský. Kamaráde. Ano. Ano, počkám. Cože? Cože? No to jsem neviděla. Co je? Promiňte, ale já bych potřebovala na zítřek nutně volno. Ale zítra je přece sobota. Aha, no já jsem zapomněla. Klánská Balnea. Prosím vás, nebyla by na dnešek jedna letenka do Popradu? Prosím vás, 1, 2, 3, 4, 5. Vstávám, pohyb. Poplavete tady před řeku. Kdo to půjde potápět se? Promiňte, ale nemohl bych na lodičce, totiž já neumím plavat. Co většího, odkud máte tu přilbu? Jsem si vzal z domova. Já jsem si myslel, že vy... Tak to je! Jeden neumí plavat! Budou jenom 4! Tak jo, budou jenom 4. Ale hejbejte se, utíká nám slunce. Přes jeden by měl jet na lodičce. Že? Já například mám přilbu a chcem vidět a... Že? Promiňte. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vy se díváte. Já jsem zapomněl. Já vám dlužím 200, vidíte? No, to tak ani nejde. Já jsem zrovna v kostýmu, tak nemám, já jsem nalíčený. Dáte si kafičko? Ne. Co pak natáčíte? No tak... Já ani nevím. Dáte si kafičko? Mařenko, udělej mi kafičko. Nezlob se, Láďo, ale vyslyš mi už stovku. Nejdřív zaplať a pak bude kafe. No tak, když nemáš horkou vodu, nedá se nic dělat. Ono nakonec kafičko jde na srdíčko, vidíte? Tak si o tom promluvíme. Netvářte se tak sečovitě, nikoda je teplá. Netvářte se tam tak, tam bude dokud je teplá. Podívejte se, já to nebudu obcházet. Buď si najdete pořádnou práci, anebo půjdete za mříže, jasný? Ne, než dostanu honorář, tak mi bratr ochotně půjčí. Bratr vám ochotně už nic. Ale já mám roztočený film. Bez vás se umění klidně obejde. No, no, to ne. Pane Skála, já si nedělám legraci. Já to myslím vážně. Šimáček se k nám si dá ve trojce. A jak jsem říkal, vyjděte napřed do dvojky. Tak jdem. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Kánská. Co tady děláš, prosím? Prosím tě, to byl hrozný let nahoru dolů. Chytili jsme dvě boušky. Jeli z toho na nic. Tak si tady sedni, já se za 3 hodiny vrátím. Pojďte, chlapi, jdem. Mám si do toho skladu. Ne, počkej tady. Milane, já s tebou potřebuju mluvit. Tak jo.
Hej, pozorujte chlapi, nová inženýrka. To jste netušila, že má takovou firmu, že ne? Já mám taky firmu. No a co? To je dobrý. Tak se na to podívej. A rozjedem to. Hezký. Jsi připlaval, nebo co? Spadl jsem do strouhy. Prosím tě. Táto, já jsem si to všechno promyslel. Prosím tě, vem si se mámu, nebo já už to dál nevydržím. No dovol. Neskákej mi do řeči. Já už to dál fakt nevydržím. Já bych byl taky rád, kdyby jsi byl doma. Honzo, mleč. Ty bys si mohl jezdit a já bych ti dělal mechanika. No to je pěkný. Tak teď jsem zase na řadě já, víš? Kvůli tomu já jsem přiletěla, protože on má předmistrovství. Tohleto je pro mě důležitější než 20 mistrovství. No. Na kdy máš tu letenku? Já? Za 2 hodiny mi to letí. Tak mi dej. Tady mladej poletí do Prahy. No fakt poplaveš a ať se voda za tebou jen vaří. V lednici máš jídlo na 3 dny. Máma přiletí v pondělí. Tak chlapče, co stojíš? No tak se oblíkej, pohyb. Prosím tě, takhle mokrýho ho nemůžeme poslat. Nestydne se. No jo. Tak... Tady máš a něco si z toho vyber. Tak dělej, Honzo, dělej. Ty vlasy vybíleny od chlorové vody, tak řeknu celý táta. Běž. Když mužský jednou podlehne ženský, tak je s ním konec. Podívej, Péťo, přeci mi věříš. Já ti to jednou všechno vrátím. Ale nechat toho teď, když mám konečně příležitost. Já mám prostě smůlu. A počkej, proč ta ženská se do toho plete? Takových ženských můžeš mít. Kolik chceš? Ta ti bude jednou hlídat každou korunu. A jednou nás oba dva postaví před soud. To uvidíš. Jednoho dne budeme stát proti sobě před soudem. Uvidíš. Bratr proti bratrovi bude stát před soudem. Ale dělej, jak myslíš. Hlavně, aby ti často nejezdila do varu. Ty si nevidíš, Peťo, na špičku nosu. Tak dost. Nech ty kece. Je to stejně moje vina, že se z tebe stal flákač. Ty by si zasloužil barfacek. Počkej. To chceš odvolat, viď? To říkáš rozrušení. Pojďte. Co se děje? Stěhuješ se. Dobrý den. Doufám, že jste přišel Petrovi říct adresu svého nového zaměstnání. Dobrý den. Vemte prosím vás tady to nejdřív. Moment. Kam se stěhuju? Svůj byt a tvou garzonku se vyměnila za nový velký byt, víš? Tak jdem, pojď. Vezmi to. Co ti chce? Kokos, jestli vyhraješ, tak vstanu z téhle zatracený židle a půjdu ti dát pusu. Tak teď je všechno v pořádku. Budeme sledovat především dráhu číslo 4, kde to ale Praxos, Ivan Podžil.
už se také dozvodává do čela. Ten kokos v rozplavě byl dobrý, ale naplno nejel. Klid, Honzo. To je hrozný, to čekání na start. Mně se zdá, že se zapomněla plavat. Ale prosím tě. Opravdu dobrý, seš jednička, kluku. Třetí místo je taky slušný. Kluci, bez vadu. Byli jste fantastický. Slíbila jsi, že mi dáš pusu. Nejde to. Opravdu to nejde. Půjde to. Opravdu to půjde, uvidíš. Už na to nemyslí, příště to vyjde. Já jsem skončil, šéfe. Tože, výborně, šéfe. Takže končíš s blbinkama, konečně začneš. Co začnu? No plavat. Plavat.
No říkal si přece, že skončíš s babinkama a začneš pořádně plávat. Jsem rád, že jsi druhý Honzo. První místo nemá nikdo pronajmutý. Vždycky jsem si myslel, že je těžký být první, ale teď vidím, že je mnohem těžší být druhý anebo 50. Hlavní je, jaký jsi člověk. A být v životě správný chlap, to je těžší, než napumpovat rekord. Vlastně bych ti to ani neměl říkat, ale když už jsi skončil, tak můžu, ne? Já, že jsem skončil? Já jenom skončil s blbinkama, ale teprve teď začnu plavat. Tak jo, šéfe. Tak já vás všechny pěkně vítám po prázdninách. No a nejdříve si zopakujem resty z minulého školního roku. Honza Kánský, pojď. Karel Hynek Mácha, Máj. První zpěv. Tak, prosím. Byl pozdní večer, 1. máj. Večerní máj byl lásky čas. Hrdličin zval ku lásce hlas, kde borový zaváněl háj. O lásce šeptal tichý mech, kvetoucí strom ha lásky žel. Svou lásku slaví k růži pěl, růžinu jevil voný vzdech. Jezero hladké v křoví stiných, zvučilo temně tajný vol. Břeh je objímal kola kol a slunce jasná světu jiných bloudila blankitnými pásky, planoucí tam, co slzy lásky.